Čau lidi, tady je Terka z Krabářů a já vás vítám u dalšího videa. Vlastně u posledního videa. A proč? Protože jsme se jakoby rozpadli a další videa už nebudou. No, možná, že budou. Nevím. Ale Tomáš a já se přesouváme na svůj vlastní kanál, ne jako, že budeme mít spolu, ale Tomáš má vlastní a já mám vlastní kanál. Nebo budu mít. No a proč jsme se teda rozpadli? Nedokázali jsme spolu prostě natočit video. Ne, prostě jsme třeba přišli k nám, že něco natočíme, tím pádem znamenalo dolbít baterku ve foťáku, říct si, co budeme natáčet a nedělat u toho kraviny. No a ta třetí věc byla právě, že problém pro Milana a Tomáše, protože oni, když jsou spolu, tak dělají pořád kraviny. Takže když třeba Milan nedělal kraviny, tak začal dělat kraviny Tomáš. No a protože jsme další video chtěli udělat se psem, tak bylo těžké toho psa uklidnit. Takže prostě už to dál nešlo. Já jsem odešel i Milan a Tomáš taky, takže kramáři už vlastně nejsou. No a to je asi všechno pro tady to video. A pokud budete mít nějaké otázky, tak je pište do komentářů. Já se vám na ně budu snažit odpovědět a když jich bude hodně, tak z toho natočím video i na tady ten channel. Takže ahoj.